To. A čum. Do piče. To. O, beta karoten z přírodními žitečky. To. Hej, úplně, ale... Ne. Ponožky, fakt, úplně tam chci ponožky. A či je čum. Bonus? Až to najdu. No, tak mám ukazečko. No ne, tak funguje, pičo firma Avajola Červ Production. Jo. Dobrý, to je Dobrý. A ještě jsem ho... Marťa, jdi teď do vany sama, umí si tu hlavu pořádně. To má dobré. Co s tím mám? Nevím, jako bylo. Pičo jsem vůle, vole. Ty to máš krásně načechané, to je přesně jak říkají v té reklamě. Dobrota do života. Jo no. Čistě mi zuby, Ahoj, tě vole. naučí. Čistě mi zuby. Ne! To není To je ty kokote. Piči, ty si myslíš, že to je nějaký humus? Taky já. Že to je jako žiravina zas. Taky rádi ví to. A pičo, když bať kundy, vole, a i ganické. Pičo, ale dneska největší kundy. Ty knedlíky jsou. Fakt? Jste na to, Teror! Bukaka! Syke, co tady pivuješ? To je píči. Co? Chyba největší bukake v životě. Japane si gangbangu. Hej, já mám na free foto holku, kterou jsem do třídy. Chci ukázat? Hej, a proč se nekoupali? Proč tam vůbec les? Píčo, díváš se Já jsem tak, že mu ubil hlavu. Pojď, Ryu. No, to je jenom píčo zkreslené. Dobře chlupatá piča. Tak je, stoj ti. No, piča. Hej, ukejte na pivo, jdeš na pivo. Jo, ale... Hej, hoši, objednáme si pizzu. A kdo ji zaplatí? Steke. Je tak konečně. Hej, mě úplně voní hlava, jako nikdy předtím. Hej, co když se kvůli hlavě.